Takže dobrý den, moje jméno je Vomusil, jsem ze společnosti Corpus Solutions a připravil jsem si přednášku na obecné téma. Když jsem vymýšlel téma, tak jsem nevěděl, o čem budu mluvit. A napadlo by, že mám něco o modelingu. Bohužel, některé oblasti modelingu, například modelování modílků, už bohužel padlo za vlast. Modelování modelek už taky. A modelování model, tím tuple. A takže budu mluvit o objektovém modelování. To už nebude tak zajímavý. Tak, když se trošku podíváme na to obecným způsobem, tak základem všeho IT jsou data. Ať děláme, co děláme, tak nakonec vždycky je to nějaké manipulaci s daty, které nějakým způsobem musíme uchopit, nějakým způsobem musíme zpracovat. A pojďme si na chvilku hrát na hru, že nevložíme standardně do databáze. Když mám dát někdo aplikaci, abyste něco naprogramovali, tak když si řeknete, tak použiju tamhle MySQL, MySQL nebo nějakou databázi. Tam je relačně uložím, ale to nevždycky vyhovuje. A proto vám chci ukázat nějaký způsob, jak se s těmi daty dá pracovat jako s datovými objekty. Nechci tady zabíhat do nějakých technických detailů objektového programování dalšího objektu věcí. Představte si datový objekt jako nějakou datovou strukturu, která má prostě v sobě jenom data. Objekt, object, Java, který má pouze fieldy, nebo nějakým podobným jazyce. Ale co je důležité, tím objektovým jazykem si můžeme velmi dobře vyrobit objektový model světa. To znamená, můžeme si namodelovat tu věc, tu realitu v vlastně nějakém objektovém světě si můžeme přepsat ten skutečný svět a potom se nám s ním bude daleko líp pracovat. Já tady ukážu takový krátký, jednoduchý příklad, který definuje vlastně v nějakém pseudojazyce, za chvilku si možná tím řekneme trošku víc, jak vypadá vlastně takový objektový svět. Máme nějakou síťovou arénu, ta se skládá z jednotlivých DMZ, síťových zón a jednotlivých gateway. U každé té sítě chceme evidovat její adresu, její síťovou masku, adresu gateway a pak tam jsou definovány ty gateway, jak propojí vlastně ty sítě, případně pokud tam jsou gateway, které jsou mezi sebou pouze propojené, jak jsou tímhle způsobem definované. Je to v podstatě 15 řádek kódu, ve kterém je napsáno strašná spousta informací a v podstatě je to model sítí. Když bychom byli hodně drsní, tak je to polovina práce síťařů na třetí vrstvě. A když s tím chcete pracovat, tak musíte mít nějaký nástroj, jak s tím můžete pracovat. Takže já jsem si tak nějak průběžně za svou kariéru několikrát hrál právě s nástrojem, který se jmenuje Eclipse Modeling Framework. A je to něco, co je schováno někde vevnitř v Eclipse. Je to součást toho Eclipse, je to technologie, která je opravdu dlouhověká a je to ohromný komplexní subsystém, ekosystém, který je součástí toho Eclipse na dně, protože spousta věcí v tom Eclipse je implementovaná právě s využitím tady těch modelů a dalších záležitostí. Například UML editor v Eclipse je napsán pomocí tady těchto modelovacích nástrojů. Je to komplexní ekosystém a to znamená nejenom to, že tam je jako na všechno možné nějaká knihovna, ale taky, že tam je na všechno možné spousta alternativ. To je taková ta mrkev a králíkev, tady někdy to tak vypadá. A já právě vám jenom chci ukázat pár takových svých zkušeností, kudy se dá jít, aniž by to potom tak strašně bolelo. Protože nastudovat všechny ty tlusté knihy a tlusté příručky všech těch technologií není úplně snadné. A ani účelné, protože účelem není být asi nás všech tady být modelářem, člověkem, který modeluje ty věci, ale tím, kdo to prostě využije. Když mu to usnadní práci, kdy mu to nějakým způsobem umožní některé konkrétní věci. Ty hlavní věci, které ten Eclipse Modeling Framework a všechny ty technologie využívají, je v podstatě ta definice toho, jak to má vypadat, ten model, vymyslet způsob, jak ty data persistovat, jak je můžeme někam uložit, uchovat, když do toho modelu se naplní, jak ty data můžeme prezentovat, reprezentovat, případně editovat, to spolu souvisí. A potom jsou tam pokročilejší věci. První věc, která souvisí s tím Eclipse Modeling Frameworkem, je taková ta vnitřní rekurze, takzvané metamodelování, protože ty modelovací nástroje, jazyky používají ty modely pro svůj zápis. Je to takový ten rekurzivní mechanismus. Což vypadá na pohled jednoduše, ale někdy se do toho dá poměrně slušně zamotat. Důležitou vlastností je to, že pokud všechny ty modely splňují nějakou stejnou formální specifikaci, tak se dají svou jednoduše transformovat.
protože mám na jedné straně nějaký jazyk nebo nějaký model, na druhé straně mám druhý model a můžu napsat transformaci, která je relativně přímočara. A ještě jeden aspekt bych tady zdůraznil, to je část, který se říká genmodel. To je zajímavý pro programátory tady, protože já úplně nejsem takový programátor. A to je to, že vám umožňuje transformovat ten model do nějakých jazyků. Typicky, že je to Eclipse, tak do Javy. Je to schopno vyrobit sadu javových tříd, které reflektují ten model. V podstatě na kliknutí a řeknu teď, on to udělá. Když ten model upravím, on ho přegeneruje. A tímhle způsobem můžu vlastně si vyrobit základ datové struktury. Mimo ty hlavní projekty, které jsou součástí toho Eclipse Modeling Frameworku, jsou ty, které bych rád ještě vám tady aspoň naznačil a ukázal, které mě pomohly do tohoto světa se líp dostat. Jeden je projekt Epsilon a je to vlastně alternativní způsob, jak pracovat s těmi modely. Takže pokud vám nevadí naučit se 27. programovací jazyk ve své kariéře, tak můžete použít tady z té sady Epsilon, ale jsou poměrně hodně promyšlený, jsou přímočarý a pracuje se s nimi, pro mě se s nimi pracovalo velmi dobře. A druhý takový projekt je projekt, který se jmenuje Sirius. A to je projekt, který umožňuje ty modely graficky zobrazovat. To je jedna z věcí, kterou vám tady ještě aspoň krátce chtěl naznačit nebo ukázat. Zmíním ještě jednu věc, jakoby když byste si s tím náhodou chtěli hrát, tak jak Eclipse vydává různé edice pro různé témata, tak jedna z nich se jmenuje Eclipse Modeling Toolbox a to je ta, kterou můžete použít. Samozřejmě případně si doinstalovat jenom ty pluginy, které potřebujete pro konkrétní záležitosti. Upozorňuji, není to žádná novinka. Tahle technologie je součástí Eclipse možná 10-15 let. Takže já vám neříkám nic tak super nového, jako spíš to, že pro některé z vás to může být úplně, že něco takového vůbec existuje a že by to mohlo být třeba i pro vás nějakým způsobem zajímavé. K persistenci dat. To znamená ke způsobu uložení těch dat. Základní možnost, kterou ten systém používá, je používání něco, co se jmenuje XMI, což je v podstatě XML. Ten model, který jsme tam dříve viděli v té textové reprezentaci, tak tady je vlastně naplněný nějakými daty, jsou tam nějaké sítě, gateway a tak dále. A můžete to tímto způsobem mít vlastně uloženo. To znamená, uložíte to jako XML soubor. Existují dokonce ale i servery, přímo produkty servery, které ukládají ty modely, ty mají potom možnost sdílené spolupráce a dalších pokročilejších záležitostí. A hlavně všechny ta persistence se dá mapovat do různých prostředků a prostředí. Dá se to mapovat do JSONu, to je celkem přímé, YAMLu a všech těchto věcí. Dá se modelovat přes Hibernate nebo přes EclipseLink do relačních databází. To znamená, můžu si ten model uložit nakonec do databáze, anebo se dají použít NoSQL databáze, klasické grafové databáze, což je podle mě dneska přirozená cesta, kam se ty technologie jakoby posouvají. Z hlediska prezentací, zase, ta defaultní varianta je takovýhle reflektivní editor, který je součástí Eclipse, dá se samozřejmě vytáhnout ven, který umožňuje vlastně tak v té stromové struktuře zapisovat ty konkrétní data. Tady je naznačeno, že on reflektuje to schéma, to znamená, nabízí mi v tom místě jenom ty aspekty, které můžu použít a nenabízí mi to nic dalšího. Ale existují nástroje pro formuláře, to znamená, můžu říct, tady je ten jazyk, tady je ten model, a ten systém vygeneruje krásný eclipsácký formulář, který můžu si ty konkrétní věci doplnit. A tím se dostávám k té další části, to je asi nejpokročilejší věc a nejnovější věc téhle technologie, to je technologie, která se jmenuje Sirius, vyvíjí francouzská firma Obeo, která jí dává jako součást Eclipse. A ta na základě modelů a dalších doplňujících informací je schopná vyrobit takovýhle grafický editor. Jinými slovy, tam jsem napsal tu definici těch 15 řádků, klikl jsem, doplnil jsem nějaké informace, jak budou vypadat ikonky, jak to má vypadat a vznikl mi takovýhle grafický editor. To vám to nemůžu ukázat, chytnu tady, přidám gateway, napojím na lanku. A ten model, který je pod tím, v té persistenci se tímto způsobem automaticky mění. To znamená, velmi jednoduše můžu vyrábět takovéhle jednoduché grafické editory, což je právě to, co si myslím, že se někdy může hodit. A protože mám posledních pár sekund, tak vám ještě aspoň krátce řeknu, kde jsem to já aspoň konkrétně použil. Je to vidět, že to je řídký. Dělal jsem pro jednoho zákazníka model serverovny. Potřebovali jsme mapovat všechny dráty, které mají serverovně. Takže jsme vymysleli model. Ten model byl vlastně ten XMI. Servery, dráty, switche, všechno prostě dohromady. A ten se vlastně prezentoval do HTML velmi jednoduchou transformací. Tam byla to, že to XMI jsme ukládali do subversion, to už je projekt 9 let starý. To znamená, velmi jednoduše tam bylo jedno XML, které mělo třeba 5 mega,
A to bylo vlastně celým popisem toho prostředí, tím modelem. Další věc, chystal jsem asi 150 struktur, velikánský XML schéma pro 150 různých struktur, které se dávaly dohromady. A proč jsem si už tak to udělal, a nakonec jsem to udělal v tom, že jsem si udělal ten model a z toho modelu se dal přímo vygenerovat XML schéma. A teď si hraju s další věcí, je trošku z toho příkladu, že vymýšlím způsoby, aby se dali modelovat počítačové sítě. To znamená, že by se dali kreslit a zpracovat počítačové sítě, což souvisí s naším současným tématem, protože my v tuhle chvíli jsme firma především bezpečnostní a věnujeme se bezpečnosti počítačových sítí a aplikací, takže tam by nám to pomohlo. Abych to nějak uzavřel, méně programujte, víc modelujte, možná dojdete s nás k jednodušším výsledkům. A challenge is, samozřejmě, pokud byste to chtěl zkusit, tak tohle je schéma ordinace v růžové zahradě. Pozor, upozorňuji, ten rok platí, 2010, to je kolem 150. dílu, teď běží asi 840. Takže kdyby to chtěl někdo zmodelovat, tak má samozřejmě příležitost. Děkuji za pozornost.